A start, třetí rovských steeplechase, společnosti Pragis, rovský čtvrté kategorie, na 3500 metrů odstartován a na první 18 překážky zajíždí v čele Dran, Trapera druhá, třetí Takila, na blízké čtvrté pozici začíná Ivar, také Creola Tiger v první vlně, ve druhém sledu potom Silky Diamond za Šejka Zuza, Pačního zatím směřovaný Váňu Mladší na poslední pozici. Oni mají na sebou také půl heku a blíží se obloukem před cílou rovinou do toho vnitřního okruhu se živými ploty. Dran, Kolobratr, Dupla, Dekolta, teď na první pozici Jaroslav Vyška, volí uvážíme tempo v sedle zástupce do stíhového centra Zámrz, Gotura, Brody, Sásková povrtka, Terapena, Druhá Kýrbo, Skořeči a Krasné se Sertašem Veranovem, pracuje na druhé pozici s odstupem z Duba Dvobě, tak následuje druhý sled, a to je v této chvíli Sorti Demons a také Takila, Ivar v první vlně. Tak to najíždí na další živý plot, Šejka Zuza a Pačí na poslední pozici, Kreola Tiger kolem pátého místa. Ten se posouvá Veranov s Teraperou blíže vedoucímu Dranovi, Takila třetí, Sturky Diamond s dobře vynesen, tak to oni najíždí na první místo. Tran, Terapena, Ivar, teď tam měl Sertaš Veranov, co to za trochu stál, ale všechno dobře dopadlo, menší chybička. Polské klisty se vloudila, ale nadále pokračuje všech osm koní. Terapena stále délku za vedoucím Dranem. Takila na vnitřní straně se posouvá na blízkou třetí pozici. Creola Tiger a Ivar jsou další dvojce. 13 Diamonds a také Šejka Zuza. Jejíž jezdec Marcel Novák. Mám pocit, že má chvílemi problémy udržet svoji klistnou zadní části pole. Na poslední pozici zhruba dvě délky na soupeři pokračuje ještě Pačíno s Ulvíkem, respektive s Josefem Váňou Mladším, svěřenec Ulvíka Harise. Koně na protilé rovině a vedoucího Drana tedy znovu dorovnává Terapena. Na špici zhruba dvě délky zpět pracuje třetí Takila, Creola Tiger teď na čtvrté pozici před Silky Diamonds a Ivarem s mírným odstupem následuje potom ještě dvojice Šejka Zuza a Pačíno. Tak to si dostáváme opět do toho oblouku před cílovou rovinou, ale teď koně zdolají kamerou zeď, jeden z těch tří nejnovějších skoků zdejšího kurzu. Teď tam hodně metrů ušetřila Takila, respektive její jezdec Jan Odložil. Teď se pole dostává na živý plot, který poslouží jako zkušený skok a opět tam musel dát Josef Váňa Mladší pozor, upozornil Pačína bičíkem. Zdá se, že Ivar bude zadržený, Ivar tam má problém a Martin Miško zadrží, mezi tím jsou soupeři už na Kadově, modním příkopu a v čele osamělá Terapena. Veranov se ohlíží za sebe a vidí, že má zhruba dvě dálky k dobru na druhého Drana. Na třetí pozici pokračuje nadále Takila. Creola Tiger se posouvá blíže špici, 13 Diamonds ještě v kontaktu společně se Šejkou Zuzou, zatímco Manko posledního Pačína narůstá na nějaké dvě dálky. Takto se dostává na rozhodující fáze na začátku protihanoviny a Terapena natáhla krok. Zástupní je staj Evaně Saníková se Sertašem Veranovem zhruba dvě délky za ní. Je to Dran, taky na třetí, na čtvrté pozici Bielka, Creola Tiger, Sertý Diamond zatím absolvuje jediný dosti z pátého místa. Šejka Zuza na něj ztrácí tři délky, Manko posledního Pačína se zvyšuje. Sedm koní tedy v rozhodující fázi toto rozdíl a Terapena už pouze délku před Dranem a Takilou. Sertý Diamond se posouvá přes Creola Tiger, za kompaktním polem ještě Šejka Zuza a mimo kontakt Pačíno. Pomlouko před cílou rovinou Veranov pomící opět Terapenu, ale Greg Roblesky to má dobře rozehráno v tomto rozdílu a zdá se, že se tím nikdo nepřibližuje. Terapena vydal i zpět Takila, která se dostává před Drana, Sturky Diamond za jeho progres zatím nikam nevede. Svává konečně do toho místa společně s Creola Tiger, kde jsou cílové rovině. Veranov na plno jezdí, Takila se přiblíží nebo ne, a Drana celuje se mnoje šisté dráhy. Terapena hájí svůj náskok před Dranem, který znovu přichází po té, co dotáhl celý hosti. Terapena, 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 Terapena